Vítám vás u dalšího osmifinálového utkání a nutno uznat, že tohle je osmifinálové utkání, na které jsem se já osobně a myslím si, že nejenom já velice těšil, neboť proti sobě stojí Ryan, který paradoxně je zde, a tady na této straně je samozřejmě Recall. Jak vidíte sami, je to Italian Grassland, kterou si kluci vyškrtali, sice to začátku nechápali, jak se to škrtá, ale nakonec to pochopili, což je pozitivní. A stejně tak vidíte, že Recall, nechápu, že mám furt nutkání říkat, já nechápu. Zkrátka Recall jde za Francii, ví. A má tu, na to pauzu, ať myslím nehybe, Old Guard. Národní gardu, to mě docela překvapilo. Tak bych nějak stál já s tou mušketou. A i takhle, jako bych si říkal, budeme střílet na holuby, nebo co? Shazers. Young Guard, mladá garda, Guard Seamen, neboli mariňáci. Stará garda, generál, a tady za ním stojí Chevaliers Lancers. Ale mám pocit, že jsem viděl, tak možná ne, možná mám jenom špatný pocit, ale měl jsem myšlenku, že jsem to viděl dvě národní gardy. Je pravda, teda jsem jenom tak to tady tak projížděl, takže je možný, že jak ty gardy staly vedle sebe, tak třeba Young Guard a National Guard se mi tak nějak promotali. Třeba ti tu mušketu drží jenom jak baseballku. Já teda nevím, abych to takhle teda nedržel, jakože zvlášť kdyby někdo za mnou stál, jakože bych třeba jako nějak zašemroval tím bajonetem a jednou sakra ho nemůžu vyndat, hele krev. Místo toho, že za sebe a za mnou už by nikdo nestál. No. Oproti tomu Ryan zdá se jde za Británii, za Velkou Británii. A jakmile kluci spustí bitvu, tak zjistíme, co přesně má za jednotky. Takže zatím čekáme. Už je to tu, výborně. Takže Ryanova armáda. Ježiš, to je takový blob tady, ty nenávidím. KGL Lightfoot. Jsou dvě. Ne, jedna je Foot a druhá je Lightfoot. KGL Lightfoot. Počkat. Jo, tady tahle vlajčka bude patřit těmhle. KGL Foot se Chevronem, Coldstream Guards, General Staff nebo generál, Dragouni, Foot Guard, Boky Online, Foot Guard, Lightfoot. A to je, zdá se, všechno. Takže můžeme jít na to. No ne, že jo, je dobrý to na začátku takhle blubovat, protože všechny ty jednotky s jakovým stojí na stejným místě, takže vyrazí zároveň rychle, nebo jakože nemají žádnou ztrátu z hlediska pohybu. Na druhou stranu, když to takhle komentujete, tak je to neuvěřitelný blob, který se docela blbě jako dešifruje. Vidíme sami, že Ryan, stejně tak i Recall, hlavně teda Recall to rushnul na ten kopec a zdá se, že Recall tuhle v úlovkách bitu vyhrál, protože Ryan to docela rychle vzdal. Takže Recall má výhodu kopce. Stře se na zem. Dobře, to dělám já už, ale... Uvidíme, jak na to Ryan zareaguje. Zdá se, že jde do toho. Ne, nevypadá to. Já ze začátku to snad vypadalo, že by to zkusil prostě vyběhnout. A ono to možná člověče jde s tím, že druhou část armády přesouvá tady do toho lesa. Tady tenhle les už jsme mimochodem viděli hodněkrát. V mé bitvě, ladíka. A Recall útočí, což rozhodně není špatný nápad, protože tady do tohoto blobu vidíte sami letecký den britské armády. Je tady teda karé. Což není dobré pro francouzské jednotky.
Takže tady si myslím, že to recall stáhne. A nebo ne? Ale je... Právě jsem chtěl říct, že jestli recall s tím něco neudělá, tak ta jednotka uteče. Stejně jako tady tahle bude jako to mít celkem složitý. Ale zdá se, že tuhle už recall stahuje a přichází sem francouzská pěchota. Tak Ryan nakonec to otočil a získává tenhle kopec, ale tady byla jednotka a si myslím, možná to byla národní garda, že by tam šla. Nicméně recall velice rychle přišel o svou výhodu kopce a sám se teď musí stáhnout a sformovat se pod ním, což rozhodně není pro něj dobré. Mimochodem viděli jste, že zatímco já jsem tady mluvil o tom, že Ryan tady dá nějakou silnou pozici, tak on prostě ten kopec rašnul tudy jako. Takže uvidíme, jak z toho kluci vybruslí. Nebo spíš teď, jak z toho recall vybruslí, protože byť měl výhodu, tak teď o ní docela rychle přišel. Navíc přišel jednu jednotku Chevaliers Lancers. To je nějaká zvláštní člověče formu. Trošku mě překvapuje, že recall, mimochodem všimněte si, že teď to ovládám jenom klávesnou, nebo klávesnicí. Trošku mě překvapuje, že recall zatím nedal loose formationu té lehké pěchoty. A teď jak vidíme sami, tak Ryan už teda se přesouvá i do toho lesa, o kterým jsem mluvil. A kterým taky, no přes nějž rašnul ten kopec. Počkejte, já tu myš dám do rohu. Takhle. Nebo spíš do, na mapu, abych mohl takhle. Tak po takovém brzkém, rychlém startu se to tak trošku uklidnilo ta bitva. Teď už vidíme klasické takové pomalé formování se, byť tady teda... Počkejte, já tu myš potřebuju, to není ono. Byť teda třeba tady jako... Tohle je formace. Tady asi moje kluci staví bludiště, nebo já nevím. U národní gardy by se to dalo pochopit, ale u mladé gardy hoši teda jako. By s váma Napoleon nebyl spokojen, mimochodem má... Tady byl generál. A je to general stav klasický, dobře. Tady už se začíná střílet. Ryan tu obtěžuje Chezers, pokud se nepletu. Přesová jízdu, Riko. Aha, protože Ryan tady... Zdá se chystá nějakou neplechu. Chystá tady nějakou neplechu, Ryan. Takže se na to Riko snaží reagovat. Je trošku problém, že on tady má, že tady má generála recall, takže nejsem si tak úplně jistý, jestli je to bezpečný mi tady takhle toho generála, když je tady britská jízda. Chezes někam utíkají. Dáme se, o. Sir, our general is under attack. Počkejte, ale to mě zajímá, jo. Jo, to jsou totiž rifles. Mně totiž bylo celou dobu podezřelé, jak to, že oni dostřelí na ně, ale oni na ně ne. Teda přesně řečeno, že rifles dostřelí na ty Chezers, ale Chezers nedostřelí na ně. Oni jsou to totiž rifles, ty jsem na začátku nezmínil, oni byli totiž neviditelní tady, v té rozestavovací části. Tak to je potom jasný. Takže uvidíme, jak se to vyvine dál, tady Ryan začíná otočit vlevo. Stejně tak se zkouší vysunout trošku na tom kopečku. Kde teda Chezers konečně vystřelili, stejně tak jako přišli do loose formation. Teda skoro všichni. Ale mě zajímá, ano, je tady ten útok.
který Recall očividně vůbec nepředpokládal. Takže dragouni tady mají velice, velice hezký útok navíc do staré gardy. Což už je Recall zabolí. Aby tady přichází Kare o další staré gardy a útok Chevaliers Lancers. Tak první dragouni utíkají. Utíkají však i Chezers a teď Chevaliers, jo. A i myslím si, že i ti druhý dragouni tady moc dlouho nevydrží. Byť jich 42. Ryan tady přisouvá na další jednotky, pokud je to Food Guard, výborně. Takže pozor, další Chezers se prolamují. Stejně tak i to jsou ti další Chezers. Dragouni sice padají, ale tenhle blob, pokud se Ryanovi do něho podaří vystřelit, tak to bude hodně krvavé. Když se podáte, už. By tady přišel útok, nebo takový pokus o reakci z útoku jízdou, no, přesně řečeno, takový protiútok jízdou, kterým a podařilo se prásknout do té Food Guard, tak přece jenom za ní stojí další Food Guard, takže když je pravda, že možná Ryan tady mohl dát to karé, no já si myslím, že bylo lepší dát karé, než tady do nich si střílet dozad. Ale to je můj názor. Tady se navíc z lesa, kde si vyjevila 88. pěší, kterou jsem taky na začátku neřekl, to je skvělý. No to bude tím blobem. A myslím si, že byť jako Chezers mají výhodu do střelu, tak tenhle výstřel bude, pokud se jim podaří vystřelit, nebo rychle se sformovat a vystřelit, tak to bude. Tak tady bude hodně složité. Je tady sice Youngguard, ale myslím si, aha, tak Národní garda, pardon, ale myslím si, že tady tahle jednotka to rozstřílí. To je zajímavá pauza, čoči, tady se to najednou odehrává tolik. To je hezký, že třeba tady ty výstřely, no dobře. Tady tihle Lightfoot, kteří stáli zde, sami vidíte, jak to s nima dopadlo, takže Ryan musel stáhnout. Tady ty Rifles na středu stále střílí. Nehledě na to, že tady stojí další Lightfoot nahoře. A v tuto chvíli je na tom Recall vcelku špatně. Tady se mu sice podařilo prasknout do té Food Guard, ale nejsem si jistý, možná se. A tak Ryan nakonec staví kare vzadu a stahuje tu Food Guard. Tady tenhle jízdní útok nemá moc šanci, no. Tady ten nemá šanci na úspěch, bohužel. Recallovi se prolamuje další Chezers, prolamují další Chezers. Tady na tom Recall už hodně špatně, když se podíváte. Přišel o většinu lehké pěchoty, nebo teda přesně řečeno na té své pravé straně přišel o veškerou lehkou pěchotu, už má jenom tady vlevo. Já tak nakonec nečoč, já jsem si myslel, že ta 88. je rozstřílí a ono ne zatím. Je však jasný, že tady Ryan bude ta jízda. Je jasný, že tady na téhle straně Ryan drtivě vyhrál. Víte, teda tady přichází mariňáci, kteří vystřelí. Tak nakonec nevystřelí, i když zamířili. Myslím si, že tady Ryan drtivě, no ne myslím, tady Ryan drtivě vyhrál. A Recall to bude mít teďka v tuto chvíli hodně složitý. Navíc tady, jo, to je Národní garda, jde asi do těch Rifles. A přece 88. pěší jsem musel stáhnout, navíc má v zadech jízdu, tak to bude zajímavé, co s tím Ryan udělá. Jestli udělá karé nebo ne. Třeba Národní garda. Další jednotka utíká, stará garda, ou. Tady už je to hodně těžký, tady tahle jednotka je osamocená, je tady přečíslená jako prase. Víte, teda tady přichází stará a mladá garda. Takže ještě by to mohl Recall zvrátit na druhou stranu, jak to vypadá zde. Tak tady se nakonec té jízdě podařilo zachytit 80. pěší, navíc stáli dozad, jo, jakože opačně, zády k tomu útoku. A tak nějak divně se rozřazují. Ryan zde navíc zabral budovu, což je jeho velká výhoda. Takže tady už to vypadá, byť se to tady mohlo zdát, že když jsem Recall přisunul, ou, to byl hezký relay. Byť tady Recall přisunul další dvě jednotky, tak myslím si, že tady už nemá bohužel šanci. To byl ale hezký relay, čoče, to bylo snad nějakých 7 jednotek aspoň. Národní garda utekla, aniž by způsobila větší ztráty. Tady se přisouvá stará, mladá garda, chci říct. Ta jízda zdá se pomřela. Počkejte, kde je ta jízda?
Oni úplně všichni umřeli. Jangar, tady byla. No tak vzhledem k počtu mrtvol, jo, tak to je. Tak to nepřekvapuje, já jsem čekal, že to teda dají. Jangar se pochopitelně musí stáhnout, protože tady je v přesile. Nebo přesně řečeno Breeze, to jsou tady ve velké přesile. A tak Recall utíká, což může to znít jako, že utíká jako, že hasbabilec nebo tak, ale myslím si naopak, že to je docela dobrý nápad, protože možná to měl udělat i dřív, protože Ryan tu má velkou silnou pozici. Navíc tady Recalla docela dost dobře vydrtil na té jeho levé straně, na Recallově pravé. Takže si myslím, že to možná Recall měl udělat i dřív ten ústup. Ale rozhodně si myslím taky, že měl využít třeba tohohle lesíka. Trošku to, a on to stáhne sem, k tomuhle lesíku, dobře. Je odvážný generál takhle vzadu, člověč. Jako z hlediska toho ústupu. Navíc tady ještě Ryan má dvě naprosto netknutý, nepoužitý foot guard. Což je pro Recalla jistě ještě děsivější. Dostanou má dvě staré gardy. Ještě v celku solidním stavu. Mladou gardu. Byť ta už je na tom. Ta je na půlce. Tak uvidíme. To je odvážný přebíje, když přebíjí, tak stát. A tady národní garda. Ahoj Hošina, si nevšimejte. My zdráme zpátky do Paříže. My jsme si to rozmysleli s tou válkou. Já nevím, že si postaví, pak si čupnou zas. Tak kdyby s nima hýbal, nebo tak to jo. Je však pravda, že Ryan toho má daleko víc, takže si myslím, že ho v pohodě obklíčí a prostě ho ustřílí. No vypadá to tak, že ho úplně obklíčí a Recallovi nepomůže ani svěcená voda. No, ve francouzském případě víno. A nebo šampus je šampaň. Je docela škoda, že toho Recall nedostahuje, když se podíváte. Tak jako třeba u té gardcíme, která stála tady, byly roztáhnutí, tady stála. Ale třeba tady, tahle stará garda taky si myslím, že by měla jít roztáhnout ještě víc. Ou. Lightfoot se prolamuje, stejně jako se možná na chvilku prolamí taky KJ Lightfoot. Ale tady viděli jste, že ti Lashes jako... Au, co k tomu dodat. Recall tady však útočí na své levé straně, zdá se. No do gardu. Je zase ale škoda, že to nemá roztáhnutý, protože jak vidíte sami, Ryan to má roztáhnutý a 89, 97 nevyužívá plnou palebnou sílu, no. Což je určitě škoda, protože tenhle útok je sympatický. Byť tady teda je 80 a pěší. Recallovo posílení morálky. Přesně tak, jak jsem říkal, Ryan ho prostě obklíčí teďka v tuto chvíli a... Byť teda tady to vypadá, že tady střed se prolomí, přesně tak. A myslím si teďka, kdyby třeba... Recallovi se to rychle podařilo stočit, jo. Nebo třeba zase trošku ustoupit a vyrovnat to proti němu. Ale tady dostává docela generál, bacha na něj. Už je jenom 7. 88, teda food se prolomí, 88 je tady. Ajaj. Recall si toho zdá se nevšiml. A tak všiml, tady přichází mladá garda. A teďka je fakt škoda, že Recall nezareagoval rychleji, protože dívejte se, další jednotka se prolamuje. A byť teda Ryan, jak jsem říkal, z začátku ho obklíčil, tak teďka Recall si myslím, že kdyby... Ano, počkej. Že kdyby Recall zareagoval rychleji, jo. A vyrovnal to rychleji, jsem ho vystavil jakoby to rychleji zvučit těm blízkým jednotkám, tak si myslím, že by měl ještě šanci, takhle mám obavu, jestli to není pozdě. Tady ta 88. pěší vzhledem k tomu, že jsou velice unavení a jsou celkem i osamocení, tak si myslím, že se prolomí za chvíli.
tady přichází ty dvě staré, teda staré food guard, které tam na začátku stály před tím lesem, no, za tím lesem, spíš z Rikolova pohledu. A zatím to schytávají celkem solidně. Bávám se však, že jakmile vystřelí, tak... Fallback, další jednotka. No ale tady, tady je ještě moc jednotek, no. Nehledě na to, že... Nikole? Nic nemluvili o tom, že by generál umřel. Tady přichází karet, tady je to bohužel rozhodnuté. Myslím si, že i kdyby nepřišlo to karet, tak je to jasný, jak to dopadne. Tady už je to špatný. Ta osmá pěší se teda nakonec prolamuje, přesně jak jsi říkal. Rikolov generál teprve teď padá. Rikole! Rikole! Ne. Další posílení morálky. Tady už je to rozhodnutý. Byť teda jako Rikolovi se podařilo vyklepat ještě v celku dost blízkých jednotek, tak si myslím, že i tak ho ustřílí Ryan už. Což ještě navíc některé jednotky se vrátí, jako se tahle. KJL Foot se vrátila. Navíc Francouzům pomalu dochází munice, to byly myslím, tady tíhle to byly, ještě zers došla munice. Takže musí na bodáky. Tahle jednotka se prolamuje. Tohle je docela hrdinský pochod, nebo spíš běh. Charge! Boom! Tyhle dva nic. A ještě do toho britský generál. Tady už je to, tady je to rozhodnutý. Tam byl, já si myslím, že potíž v téhle bitvě byla to, že Rikol to nestáhl dostatečně brzo, protože tady přišel o docela dost jednotek, hlavně tady na té své pravé straně, když se podíváte. Takže závěrečná statistika je zajímavý, že oba dva měli naprosto stejný počet mužů. Nasadili stejný počet mužů. Ovšem zatímco Ryan ztratil jenom 1179 mužů, tak Rikol 1590. A co se týká statistiky jednotek, tak... 6 130 kg stará garda, 129, 126. To je hezký, 75. Ale třeba tady už Guard Seaman, to je hodně drahá jednotka, 39. Ani ti Lancers se moc nevyznamenali, 50, 34, 31. Národní garda 12 kg. Stejně jako 6 to je docela trapas na ty 6. No, tak Ryan vede 1-0. Jak jsem říkal před několika vteřinami, Ryan vede 1-0 a vidíte sami, že další mapa jsou naše oblíbené pyramidy. To mi však vůbec nevadí, protože jak vidíte sami, Rikol šel do rizika. Nebo do rizika. No zkrátka Rikol zvolil Osmanskou říši. To jsme tu taky ještě neměli. Není to furt jenom Francie a Británie. Bylo tu Prusko, teď je tu Osmanská říše. Haleluja. Takže se podíváme, co tu Rikol má. Tyhle jednotky vůbec neznám. Já jsem za Osmany hrál jednou v životě. Takže. Banči, jo, to jsou ti, kteří mají ti hmoždíře, ne? Teda ne hmoždíře, ti mají meče v ruce, dobře, sorry. Takže. Rikole. Je jasný, že Rikol se vypraví na kopec, to je jasný, ale. Tak já to pauznu. Takže má tu. Sifai Cavalry. Dvakrát. Delhi Horseman. Co teď? Teď si dáme deli. Banshee Bazooks. Hádám. To zní jak Banshee Bazook, kdyby řekl, no, tak... Banshee Bazooks. Ne, Banshee... Banshee prostě, budou Banshee. Dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát, šestkrát, ty brdo, to jsou ale melee jednotky. Nebo teda přesně, že abych mluvil česky, tak... jednotky na blízku, mají v rukách meče. Potom tu máme... Silachtar Guard. Ježišmarja, to je výslovnost. Nizam Serid Infantry, což je nejlepší osmanská řadovka, má to celkem 8krát. Generál. A ještě tady jsem... Ne, to je všechno. Aha. Dobře. To je nejlepší francouzská, nejlepší osmanská řadovka. Která je normální řadovka, to není ani garda, to je prostě klasická řadovka. Ale je to z jejich nejdražší jednotka, pokud si dobře vzpomínám. Osmanů. Kteří zase zmizeli.
A co se týká Ryana, který je na druhé straně, tady to vypadá, že jde opět za Británii. Přesně řečeno za Velkou Británii, takže dá se předpokládat, že bude mít úplně stejnou armádu a samotného mě zajímá, jak na tohle zareaguje. To mě fakt zajímá. Už se jde na to. Takže se podíváme, co tu má Ryan. Sami, no tak počkat, tak to já na tom blobka šlu, jako to až se to pořádně rozmístí. Takže fakt mě zajímá, jak to teďka tady bude vypadat. Protože Osmani, mám takové tušení, co to bude. A i podle toho, jak ta armáda vypadá, se to dá čekat. Ale fakt takováhle bitva, to je zajímavé. To je zajímavé. Lifeguard se sem, a počkat, tak to tady Ryan dřív neměl. Takže Ryan má trošku jinou armádu, takže se na ní jdeme podívat. Lifeguard, Horse Guard, 88. pěší, KJL Lightfoot, a pojedu podle těch vlaječek, KJL Lightfoot, Foot, KJL, General, Coldstream Guards, Foot Guard, Lightfoot, Foot Guard, Lightfoot, Lightfoot, Foot Guard, Foot Guard. A dá se docela dobře předpokládat, že tady někde budou schovaní i rifles. Aspoň si to, no i když zase má drahou jízdu, tak je možný, že ne. Je možný, že tentokrát tady rifles nebudou. Nicméně Ricolovi se podařilo dobít kopec. Musím chtěl říct zabít kopec. A Ryan se v celkem jednoznačně stahuje, protože sám vidí, že proti pěti osmanským jízdním plukům nemá šanci. Jo, tohle bylo něco jako Lancers, dobře. Aha. Taky turbany prostě. Prostě Osmani, no. Turci. Trošku Rico zapomíná na generála, ale zatím je to detail jenom, protože přece jenom je ještě relativně blízko. Ricovi se teda podle toho zabrá kopec a uvidíme, jak na to Ryan zareaguje. Na druhou stranu Ryan jde do toho docela silně, tvrdě a začíná to pušovat, protože asi sám vidí, že ty osmanské jednotky jsou ještě daleko, takže zkusí vystřelit jako první. Jo, to je hezká bitva, zatím mně se to líbí. Ne, dobře. To bylo pubertální trošku. A pokud má Ryan v něčem šanci, tak je to útočit Turima, protože tady nic není. Tady ho nemá jak si co zastavit. Takže uvidíme, ale doufám, že Ricol si nenechá takhle vystřelit do své jízdy. Tady už začíná střelba. Tady osamocený výstřel. Ten už to nevydržel a musel vystřelit prostě. Jak to tak vypadá. Tak to mě zajímá teda, jak se to Ricol vybruslí, protože zatím prohrává v tomto zápase 1-0 a teď byť volil velice zajímavou armádu a už stahuje jízdu. Hungululu. Když jsem hrál za Turky, tak to bylo furt Hungululundun. Dungululundu. Myslím si ale, že tady by měl Ricol přisunout aspoň ještě jednu jednotku, protože tady toho má. Přece jenom je tady jenom. Aha. Blbčedej mezerník a vidí, že Ricol jí sem dává. Pardon. Mimochodem, všimněte si, že Ricol nemá žádnou lehkou pěchotu. Myšleno jako lehkou střeleckou jednotku, protože tohle jsou, byť jsou v loose formation, tak jsou to mečové jednotky, jak by řekl Bok. A vidíte sami, že zkušený, to jsem zapomněl zmínit, mají hodně velký chevron, to je myslím rank 6. Myslím, hvězdička je rank 5, takže rank 6. Vždy budou mít melee útok jako svíně. Ryan zdá se musí útočit, protože nevypadá to, že by Ricol šel dopředu a vidíte tady první střelí od Lightfoot. Uvidíme, jak na to Ricol zareaguje, jestli půjde dopředu, protože tady vidíte už 13 mužů zde padlo. Čekšunu, dobře, Čekšunu. Myslím, huronský útok. Takže Ricol jde do toho tvrdě. A zase, že už jdou do toho i mečové jednotky, jak to bude push jako svíně toto teda. Tak počkejte, to než teda dojde na ten push, tak vidíte sami, tady je to, o čem jsem mluvil, nebo tady sedět to, o čem jsem mluvil, že Ryan to tady hodlá útočit vlevo. Má tady Lightfoot,
Footguard, Footguard a Lightfoot. Ale teď mě zajímá teda tenhle push. Ten první výstřel bude hodně krvavý a zdá se, že tyhle Deadly Horsemen jsou spíš fakt jenom obětními beránky, kteří schytají první výstřel. Ryan reaguje karé. Ale teď mě zajímá samotného ty mečové jednotky, jak, co s tím provedou. Lehká pěchota se stahuje, zůstává tady karé. No, teda co se mě řešilo. Coldstream Guards a KGL Foot a pozor, teď. Charge! Čo, ty to karé prorovali úplně. A připokládám, no, že teď se sem přisunou tyhle jednotky a šlo do nich střílet. Tady další hrdinský útok jízdou. Byť teda přímo do karé, tak to není úplně nejlepší. Na druhou stranu už jsou tady ti baši, mečaři, takže jdou do toho tvrdě. Tady první jednotky začínají střílet a Ryan utíká. Nebo neutíká, stahuje se, protože Coasting Guards, tahle jednotka, ta půjde pryč za chvíli. Už jich jenom 65, jak to vypadá tady? Tady nic, tady je to spíš takový stabilní. Coasting Guard jdou pryč, ale tady baši taky asi půjdu za chvíli pryč. Tohle je hezký, jako někde pro nás je, wow. Řítila se sem Ryanova jízda. Ovšem tady má Recall krásnou výhodu, střílí do toho. Tady trošku... Trošku zajímavý blob. Ryan se to snaží posílat generálem, ale myslím si, že tohle pro něho vypadá celkem špatně. Musí se dokonce stáhnout, nebo musí stáhnout část svých jednotek tady z toho svého levého křídla, aby na to nějakým způsobem reagoval, ale má nevýhodu ještě v tom, že je z kopce, nebo teda přesně, že jde do kopce, Recall je z kopce. Navíc rozhodně nebude mít výhodu prvního výstřelu a ještě navíc se tady neustále za ním řídí ty baši. Drtivě vítězí. No jo, jenže do ní neustále střílí ta pěchota. Tahle Horse Guard už za chvíli bude pryč. Stahuje i tu Life Guard. Tyhle Foot Guard se snaží zadržet ten baši útok. Ale sami vidíte, že tady jsou osmanské střelecké jednotky. Je škoda možná, že to, no vlastně ono, že i kdyby to roztáhlo, tak má stejnou palebnou sílu, tak nic. To jsou kdo? To jsou tady Deli, kteří útočí do... Zdá se tady do té lehké pěchoty. Ohu. tohle se komentuje samo, člověče, tahle bitva. Tady se podá můj... Aha, to je škoda, dvoje baši se prolomily. Takže myslím si, že Recallovi to tím moc vadit nemusí, protože má zdarma vystřelí do tohohle. Navíc se tady řítí generál. Ho. To je docela odvážný krok. A je pravda, že tady už ho... Se to musím pauznout, má je tady... Recall jasně vyhrál a navíc ho obklíčuje už pomaličku Ryana. Tady tenhle... Pěchota se prolomila, zdá se, že to jsou tady ti, co stáli zde a do kterých celou dobu stříleli tady ti lighti. Ale jak vidíte sami, Recallovi to vůbec vadit nemusí, protože on tady sice přišel o jednu jednotku, ale to bojiště zdá se, jako je úplně jasný, jak to tady zatím vypadá, jo. A další tvrdý útok. Gardou. Jízdní gardou. Zase, že Ryan na to vůbec není připravený a neudělá karé. Další jízda, fallback, je tady slyšet někde. Tady nevím, kdo to bude někde tady v tom blobu. Bok je opět online, no prosím. Aby tady tyhle Lightfoot začnou asi střílet, tak si myslím, že... Dokonce i tou pěchotou do toho jde Recall, no tak ty jo. Jo, ten jde do té, aha, jasně. Jo, tak to je jasně, já si myslím, že pošle všechno úplně. To bylo brutální. To je, se prolomila ta lehká pěchota, co se stala před nima. I tahle Foot Guard to vidíte sami prohrává celkem drtivě, takže... Lehká pěchota se prolamuje. Tady si se Ryan ještě udělal karé, ale přiřítili se tam baši. Na
Navíc Recall se tady ještě přisouvá na své pravé křídle, začne střílet v podstatě dozad. Navíc tady tuhle jednotku pronásleduje jízda. To je jednotka Lightfoot. Tyjo, to je mohutnej charge, tyjo. Tahle jednotka je taky venku, si myslím. Tady ještě Recallovi zbývá jízda. Nějací baši. V podstatě jeho pěchota střelecká je netknutá. Pokud nepočítáme jednu jednotku, která učíkala tady, v tomhle prostoru. No, zdá se, že Ryan tohle vůbec nečekal. Popravdě řečeno, tohle jsem nečekal. No, čekal, věděl jsem o určitých náznacích, co by Recall mohl provést v té bitvě. Ale jako, že to bude až takhle brutální puš, to jsem nečekal. Tady vidíte sami, že Ryan jako, to už je, to už, tady teda se prolamují nějací baši. Nebo nějací baši, no zkrátka jednotka baši, ale tahle footguard bude za chvilku taky pryč, už je pryč. A v podstatě tady zbývá jediná footguard, nějaká jízda, generál, ale tohle nemá šanci, tohle je jasný, tohle je hotovo. Jo, pardon, ještě Lightfoot. Oh, dobře. Tohle byl drtivý osmanský útok a Recallovi se to daří srovnat na 1-1. A sami musíte uznat, že tohle byla moc hezká bitva. Tohle byla moc hezká bitva, tohle je úplně... Tohle mi připomíná Vatrolo trochu, ale opačně. A navíc jsme na písku, no. Jo. U pyramid. Inu. Victory, sir, is soon to be yours. No, to, spíš to by mělo být humulu gulu guzumulu. Kdyby to řekl turecky, to bylo super. Teď oni tady tak zajímavě stojí ta jednotka, všimněte si. Ryanův generál padl. No, takže stav utkání je 1-1. Recallovi se to moc hezkým útokem, opravdu moc hezkým útokem podařilo rovnat. A sám se nemůžu dočkat, jak to bude vypadat na poslední mapě. Takže tady máte finální výsledky. Schválně mě zajímá, a škoda, že jsou... Jo, oni jsou totiž poškozený, ty vzhledem k tomu, že některé ty jednotky měly asi ševrony už na začátku. Nicméně, tihle baši, ty o 263 kg. Kavalerie 166, 161, baši 137, 131, 111, 105, 86. Ta řadovka jako nemá tolik kilů, ale sami vidíte, že to vůbec nebylo potřeba, protože tady tenhle push to bylo... Nemám slov normálně, nemám slov, moc hezký. Tak jo, uvidíme, jak to vypadá na poslední mapě. Rozhodne se tady na mapě Homestead a Ryan bude opět čelit tomuto brutálnímu osmanskému puši, protože jak vidíte sami Recall pozbuzen svým předchozím vítězstvím opět zvolil Osmany a zdá se, že tu má na chlup tu stejnou armádu, kterou měl předtím, takže Nizam Sedit Infantry 1, 2, 3 počkejte 1, 2, 3, 4 5, 6, 7 7? 7? Možná jich bude 8 asi. Nějakou určitě mím. Potom tady tyhle brutální baši, kterých je raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Potom Sifa Cavalry, Deli Horseman, Sifa Cavalry s... Silahtargard asi, no. A generál. Ryan jde oproti tomu opět za Brity. Ne, to jsou taky Osmani. Oh, shoes. Je to možný? Jo, podle barvy, jo, takže Osmani proti Osmanům. Ty kráso. Tak to mě normálně to získalo úplně jiný náboj teď. Ryan řekl, už ne za Brity, jdu taky za Osmany. Takže si počkáme, až se zde objeví jeho jednotky. A můžeme se na to vrhnout. Je pravda, že on to bude mít zase v blobu, takže můj popis bude ještě horší než v případě Recalla, ale... Už je to tu, fakt jsou to Osmani. A máme tu
Nizam Sedit Infantry, 1-2. Light Infantry, ještě tady mezi nima jsou je i lehká pěchota. Sedit Infantry, Bashi. Kolik je Bashi? 2. Jo, Janisáři, to jsou ti borci. Taky s mečama, samozřejmě, že jo? Které má taky 2x. Gardu jízdní. Garda, generál, Janičáři, garda, Sedit Infantry a tady před nima stojí Light Infantry. A myslím si, že tady ještě taky něco bude. Jo, Bashi. Marš. Teda Osmani proti Osmanům, no tak... Co tenhle zápas ještě nepřinese? Za chvíli se někdo objeví Napoleon a řekne... No! A dostřídej to všechno. Tak jak se přijde Napoleon a řekne... Osmani. A z druhé strany se tady normálně vyřítí Wehrmacht. Přijedou tygry a rozstřílí to úplně všechno. Dost. Věnujme se samotné bitvě. Oba hráči zdá se chtějí tento kopec, protože se na něj úplně brutálním způsobem řítí. Kdyby teda tady Riko se snaží zastavit tyto osmanské jednotky jenom jednou pěchotou, to se mi zdá málo, člověče. Tady mám obavu, aby se to Ryanovi nepodařilo prolomit, protože sami vidíte zhluk proti jedné osmanské jednotce. Na druhou stranu si tak dívám, že to bude docela problém rozeznat, čí je čí jednota jednotka. No tady to bude těžký pro tuto jednotku, pokud se sem nepřisunou v zápětí nějaké podpory, tak tady to bude... Tady má Ryan velkou šanci a myslím si, že půjde do toho. Rychle to stahuje. Přisouvá sem další jednotku nějakou. Tohle bude zase hodně rychlá bitva. Bude něco jak v Shogunovi. Tam je to taky většinou hodně rychlý. Pokud teda jako, nemyslím ve Fallen Samurai, myslím v původním Shogunovi. Tam taky většinou to prostě pošlete proti sobě. A čekáte, co se z toho vyverne, no. Nebo aspoň to vždycky přišlo. První výstřel. Oh. Což je výhoda, že jo, tady je blob jako prase, takže... Proč ne? Tady navíc slyším další střelbu. Tak to je tady z lehké pěchoty. Ale myslím si, že důležitý se odehraje tady. Tohle prostor, protože vidíte sami, Rico tady má sice nějaké jednotky, snaží se tady stáhnout jízdní gardy. Je to garda. Ale tenhle blob, nebo přesně řečeno, tenhle přesila je drtivá zatím. Takže uvidíme, jak to nakonec bude vypadat. Tato jednotka asi toho moc nevymyslí. Nehledě na to, že když se teď to teda pauznu, jo, když se podíváte, tak Recall tady v podstatě stáhl veškerou svoji jízdu, všechno sem. A na druhou stranu, když jsem teda mluvil o tom, že vlevo je přečíslený, tak teď naopak je přečíslený vpravo, jo, když se podíváte, kolik je tady jednotek Ryanových a kolik tady má Recall? 3 jednotky. Obávám se, jestli tohle zase není chybička teďka tady na druhé straně, protože je dost dobře možný, že Ryan to uvidí a pušne to tudy má, ale vrátíme se zpátky vlevo. Tak tady fakt jako vám teď neřeknu, či je čí, jako fakt ne. Tady to fakt nedost poznám, možná tak nějak takhle, no. Tady je Ryanův brutální push. Pořád tak po očku si snažím se dát tu levou stranu, jestli tam taky nepřijde brutální push. Už se tam něco chystá. Ježmane, jak se v tomhle mám víc napr. Tady prostě jakože spousta Turků. Jo, tady jsme prostě spousta Turků. Tady přichází ten útok, o kterém jsem mluvil, zatím je to teda jenom gardou do jízdy, která, teda gardou do pěchoty, která zdá se není v kare. Byť to teda tak nějak může působit. A přichází přesně to, o čem jsem mluvil, Ryan pushuje i vlevo.
protože jak jsme viděli sami Recall, bohužel trošku, myslím si, chybně stál všechno doleva. Takže se prohamují nějací baší. Bůh ví čí, uvidíme, na kterou stranu poběží. Pak to dešifrujem. Jak to vypadá zde? Tady zdá se taky dojde brzo k prolomení. Nebo spíš k průlomu. Tak tyhle jsou Ryanovi. Tady utíká ta pěchota, o které jsem mluvil, že dojde k prolomení. A mám obavu, jestli tahle pěchota dokáže zdržet tenhle mohutný turecký charge. Je pravda, že tady teda sice stojí velice hezky další, jo, která je krásně jako střílí do boku, ale tady se stojí Ryanova lehká pěchota, která jim střílí do zad. Navíc tady je další Ryanova pěchota, která střílí také do boku. Navíc ta jedna jednotka těch baší běží do nich. Tohle normálně je fakt jak Shogun pomalu. Tady zdá se ta Recallova pěchota ještě drží. Tady to oni částečně vyhrávají, tak uvidíme, jak to bude vypadat. Tady se Recallovi projemuje první jízda, Ryanovi však také. Tyjo, to je bitva jako řemen. Generál jde do toho, Recallův generál jde do toho. Tady se to Recallovi ale prolamuje, tady to bude... Tady se prolomila jedna, druhá, třetí prechota a být tady má připravenou další. Počkejte, děje se toho příliš mnoho. Hezká pauza mimochodem tady. No, je možný, že stihnou s nima zamávat tak, že než k ním doběhnou, tak oni se prolomí. Nebo přesně řečeno, když se, že se prolomí, chvilku tady budou bojovat, se prolomí. Tady to však přichází takřka netknutá mečová jednotka. No nevím. Tady to pro Recalla nevypadá moc dobře. Být tady se může zdát, že tohle by možná mohl dát, tak nevím. Další Ryanova jednotka se prolamuje. Přichází Kare od Ryana. Průlom další jednotky. A zase, že většina jednotek, kterou zde vidíme, no, které zde vidíme, začíná být Ryanovi, protože když se podíváte na ukazatel, tak tady přichází ten útok. Ústup jízdy. Zdá se, že Recall už tady má jenom tyhle dvě jednotky, tady má generála, tady možná nějaký meč, tady tuhle jednotku. A to je asi bohužel všechno pro Ryana. Pro Recalla. Recallův generál padl. Tady v tomhle blobu. A to jakože doslova. Zdá se, že Ryan vítězí. Byť se tady teda prolamuje nějaká pěchota. Tady se to taky prolomilo Recallovi, takže toto už jsou v podstatě dvě poslední jednotky, které Recallovi zbývají a zdá se, že máme vítěze, dámy a pánové. Our men are running, sir. Jo. Zdá se, že máme vítěze tohoto utkání, dámy a pánové. Je jim Ryan, který poráží Recalla 2-1 na bitvi. Sami však musíte uznat, že třeba, že minimálně ta druhá a třetí bitva, minimálně rozhodně ta druhá byly moc hezký bitvy. A myslím si, že oba hráči mají na to se dostat hodně daleko. Takže závěrečné statistiky vidíte sami. Obě armády měly velké ztráty. A co se týká killů, tak 120... Vidíte tady naopak zase víc killů nazbírala pěchota. Než, jestli se pravda, tady jsou taky ti baši, ale vidíte sami 1, 2, 3, 4, 5, já říkám hodně, vidíte sami, že teď. Máte tady 5 řadovek a jenom 3 baši, zatímco v té předchozí bitvě tam byla jízda a hlavně baši. Uvidíme sami, kolik killů napáchala třeba taková jízda Recallova. Ti jsou hodně špatní na to, ti jsou na tom hodně špatní, tady je třeba jenom 13 killů.
I generál, když si pojádáte, generál dal 45 kg a pod ním je 5 jednotek. To by se nemělo bohužel stávat, no. Takže, jak už jsem říkal, Ryan vítězí 2-1 a gratulujeme.